Ještě než přistoupím k návrhu programu jednání, tak mi dovolte, abych přivítal pana doktora Matouška z zástupce firmy Trhánek z Vídně. Návrh programu jednání. Jako bod číslo 1 navrhujeme žádost EHG o společné dušení omezení o odprodej majetku. Dvojka. Lipčická náplavka, příprava realizace projektu uživení Lipčické náplavky. Trojka. Čerpání rozpočtu města za první pololetí roku 2015. Čtyřka. Přijetí dotací. Pětka. Návrh na úpravu rozpočtu 3/2015. Česká úprava rozpočtu města číslo 3/2015. Sedmička. Obecně závazná vyhláška o zákazu provozování sázkových her, loterií a jiných podobných her na celém území města. Osmička. Novela vyhlášky o veřejném pořádku. Devítka. Usnesení zastupitelstva města číslo 16/16/4/2015. Desítka. Strategický plán města Lipčice nad Vltavou, pracovní skupina se zastoupením veřejnosti, 11. Žádost Miroslava Paluky od prodej majetku, 12. Souhlas se stavbou na pozemku Středočeského kraje a jako 13. se navrhuje různé návrhy na další doplnění. Já bych navrhoval nejdoplnit to, čeho bych pořád ten úplně vodu, myslím si, že důležitější náplavka, samozřejmě jsem rád, že pan Matoušek vlastně rád je, ale myslím si, že důležitější politice náplavka, než je to samozřejmě projekt rád, já jsem důležitý, aby pan Matoušek má nějaký čas, ale jsem přesvědčený o tom, že je důležitější, aby jsme se nejdřív pokojili o náplavce, o její budoucí podobě, ale to je poté, když je parciální projekt, je pro město méně významný, než ta náplavka. A já navrhuji změnu pořadí bodů, abychom bod 10 strategický plán města Lipčice předřadili před úpravu rozpočtu města číslo 3, tak 15, tedy před bod 6. Takže v pořadí, jak přišly vaše návrhy, nechám hlasovat. Já mám ještě také návrhy, ještě. Já si dovolím navrhnout bod, který podle toho, tak jak to bude přijato nebo předřazeno, bude před jako posledním jednacím bodem před bodem různé. A ten bod bude znít složení výboru. Takže, jak jsem konstatoval, prvním návrhem teda byl návrh Jiřího Sokora, aby bodem číslo 1 byl bod Lipčická náplavka. A pak dále bychom pokračovali dvojka RHG Česká, strategický plán, abych to spojil. A nejprve teda nechám hlasovat o tomto návrhu. Kdo je pro to, aby program jednání byl takto, jak jsem vám přednesl, upraven? Kdo je pro? Hlasujeme o tom návrhu Sokora. Jeden jediný. Takže, kdo je proti? Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Kdo se zdržel? Tři. Já se napíšu jmenovitě teda, protože já jsem tady znamená. Zase ještě teda, to dám. Druhým návrhem, máte to, co nám to psal, bylo, aby teda program byl tak, jak byl završen s tím, že strategický plán města bude za úpravu rozpočtu a stane se bude vše. Takže kdo je pro přijetí tohoto návrhu? Šest. Šest. Kdo je proti? Jeden. Jedna. Kdo se zdržel? Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. A pojď
posledním návrhem bylo, aby program probíhal tak, jak probíhal, s tím, že za bod 12 před bod 13. Ne, to bylo jenom v rámci toho hlasování, nevěděla jsem předem, jak proběhne, to aby jako předposlední bod, ne probíhal, jak probíhal, ale jako předposlední bod. Já bych to teda sformuloval, kdo je pro to, aby jako předposlední bod za bodem 12 byl zařazen bod složení výboru zastupitelstva města. Říkám to správně. Ano, děkuji. No. Takže kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Kdo je proti? 1, 2, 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 2
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže platný původní program. Kdo je pro to, aby návrh programu jednání byl přijat původně předneseném, jak jsem tady přednesl? Kdo je pro? 3, 4, 5, 6, 7, 9. Kdo je proti? 1. A zdržel se? Já se takhle zeptám ještě, jestli návrhová komise má u sebe, jestli to doputovalo návrhy v usnesení. Asi jenom někdo, já by to bylo vyhotovné. Můžeme tři a tři. Takže přistoupíme k bodu číslo 1 RHG prodej pozemku. Já konstatuji, že Rada města ve svém usnesení číslo 1 lomeno 20/2015 se usnesla, že doporučuje zastupitelstvu města souhlasit s prodejem pozemku parcelní číslo 1153 katastrálním územím Ričice nad Vltavou o výměře 3998 m² firmě RHG společnost Ručení omezený Tiché údolí 376 Rostoky za kupní cenu ve výši 1 200 000 Kč českých. Za současného uzavření věcného předmětu podzemního vedení kanalizace a elektřiny ve prospěch města. Kupní smlouvě bude výslovně upozorněno na geologické složení pozemku a zakotveno přednostní předkupní právo pro město v případě prodeje pozemku. Tak znělo usnesení rady města. A dále se konstatuje, že RHG SRO díky výrobní prostoky na základě předešlých jednání žádá o prodej pozemku číslo 1153 KL Lipčice v výměře 3998 m² za účelem výstavby zdravotnického zařízení. Pozemek je v územním plánu veden jako občanská vybavenost, což znamená, že je vhodný pro výstavbu zdravotnického zařízení a naopak neumožňuje komerční využití. Pozemku byl proveden geologický průzkumný vrt, který zjistil na vášku měkké škváry do hloubky 6 metrů. Na pozemek byl zpracován odhad tržní ceny společnosti RAK ve výši 1,9 až 2 miliony Kč, ovšem bez omezujících faktorů pro výstavbu. Dále byl pozemek posouzen znalcem inženýrem Vytyčkou za cenu 1 010 000 Kč. Společnost RHG nabízí kupní cenu ve výši 1 050 000 Kč. Otvírám diskuzi k tomu pokoju. No, tak ještě doplňuji, že samozřejmě předcházelo tom spoustu přípravných kroků, jako je třeba i změna územního plánu, protože jsme ze sportoviště to změnili na tu občanskou vybavenost, čím jsme teda zvedli cenu pozemku, to jsme ještě netušili, že je tam ten geologický problém. Zároveň ta občanská vybavenost nám zaručuje, že tam může být postaveno obdobné zařízení, ale jiné. A v materiálech máte spoustu posudků, které v podstatě Rada města ještě trošičku si nakonec dělá pro nějakou výstavu takovou právě, že ten měl 200 000.
jsem ještě srovnával pro zajímavost posudek pana Matečky na kulturním dům, kde cena pozemku vychází asi na 375 korun, a což je teda v podstatě pozemek stavební a takhle. Za metr čtvereční. A tady nám ta cena vychází asi kolem 800 korun na tom seřadišti, čili víc, ale samozřejmě bez toho nehodnocení. To by bylo čistě nehodnocení. Čili potom ta cena se v podstatě dá přirovnat už té ceně toho kulturního domu za kilometr. Tak a já bych si myslel, než bychom začali diskutovat, tak bych nechal pana doktora Matouška, jestli by nám, nebo máte konkrétní tedy, prosím. Já právě, než bychom začali diskutovat jako zastupitel, já bych chtěla nechat odhlasovat, jestli možná v tomto bodě nechat diskutovat i veřejnost, která má normálně možnost se realizovat asi bodě rodina. Může diskutovat i bodě, není potřeba to hlasovat. Veřejnost se může vyjadřovat. Má někdo z vás konkrétně problém s diskuzí veřejnosti? Za sebe nete. Já doporučuji to nechat odhlasovat, protože někdy... Dával tedy návrh tento, že zastupitelstvo města souhlasí v tomto bodě, aby veřejnost volně diskutovala k tomuto bodu. Souhlasíte s tím v tomto formulaci? Čili kdo je pro to, aby veřejnost mohla diskutovat? A myslím, že je to 12 proti, to všeho se může. Tak, můžeme přistoupit. A myslím si, že by bylo rozumné, kdyby nám pan doktor Matoušek nyní vysvětlil, vlastně svůj záměr a vyplnit teda základní data o svém podnikání. Já se ještě to představím pro těch, kteří mě neznají, když jsem tady na zastupitelstvu byl, ale došlo ke změně po volbách. Jmenuji se Vladimír Matoušek, jsem majitelem, jednatelem a zároveň ředitelem firmy RHG SRO, která provozuje nemocnici v Prostokách Prahy a nemocnici v Kralupech nad Vltavou. Nemocnice v Rostokách má 77 lůžek ošetřovatelské následné péče a 9 odborných ambulancí a nemocnice v Kralupech nad Vltavou má 132 lůžek ošetřovatelské následné péče a 16 odborných ambulancí, včetně rentgenu a následných služeb spojených s provozem nemocnice, co má nastavovací pravost, oběma místnost laboratoře a tak dále. Přišel jsem požádat o podporu uvedeného pozemku, a to z důvodu, že máme zájem zde vybudovat zdravotně sociální dům, který by na cestě mezi Kralupama a Rostokama vyplnil mezeru v poskytování uvedené péče přímo tady v Lipčicích, a v podstatě jsme zároveň využili jak personální, tak technické vybavení dvou nemocnic k tomu, aby tento zdravotně sociální dům byl provozuschopný a dostupný. Pokud nám tento pozemek prodáte, okamžitě začneme dopracovávat studii, kterou jsme zaslali k nahlédnutí a kterou už máme celku promyšlené nějakým způsobem, kdy se jednotlivé pokoje a ordinace této budově měli etablovat, a začneme o tom určitě dělat, aby vás průběžně informovat, v jakém stádiu se ta příprava potom na vlastně realizace by měla jít. To si tak zhruba stačí, jinak samozřejmě jsem připraven další otázka. Děkuji. Tak je to si vaše dotazy. Já bych se chtěla zeptat, jak dlouho je město s panem Matouškem v jednání, protože na zápisu z rady jsme se potom nedozvěděli. Tak dotaz je to nečekaný, proto ho musím domyslet. Nevím, já nemůžu říct na minutu přesně, ale pan tajemník ví. Já vím, že to bylo minulé. Na něj asi tak 3 roky. No to je to asi tak, že jsem se chtěl vědět, že asi tak roku. Myslím si, že už předchozí zastupitelstvo, které bylo před rokem 14, to řešilo, a my vím, že pan doktor Matoušek zde byl jednou zastupitelstvu. Takže to je minimálně 2 až 3 roky. Ještě nevím, že vlastně zastupitelstvo už odsouhlasilo prodej pozemku v Kolej, od té doby v podstatě jednáme, a tam došlo k tomu, že jsme pracovali hygienickou studii dvou po odráhy, ale díky tomu se to nepodařilo realizovat. A od té doby v podstatě jsme na tom. A to usnesení, které bylo přijato za nového zastupitelstva, nebo teda představit, stále v platnosti,
týkající se té kolony. Tak ono to usnesení nebylo vlastně dokončené, tam bylo, že zastupitelstvo souhlasí, že odsouhlasí kupní smlouvu, která už se dokončila. Čili to nešlo ani do rady. Zastupitelstvo se to nedokončilo. Můžeme, je čas. Jestli se vám někam si dobře nemáte. No já se domnívám, že by to se mělo revokovat tyhle to usnesení, protože jinak tady bude stále souhlasit s tím, že to bylo pozemky kolony. Pro ty, kteří jsou nový, a to je třeba František Bověk, peníže, že původní jednání směřovali tedy do oblasti kolonie, kde je podmínky. Zdál se nám podmínky prostor, příslušné hygienické studie ukázaly se hledem na existenci dráhy, že hladina hluku nevyhovuje bytové zástavě na to zdravotnickému zařízení. Uvažovalo se o vystavení nějaké izolační zdi nebo vlučňovací zařízení. Nevyšlo to, takže pan Matoušek nemohl v tomto prostoru vlastně vybudovat. My jsme se těšili na to, že udáme nějaký pozemek, který jsme s ním jako město neměli až ten veliké záměr, jako veřejnost. Takže jsme přistoupili k hledání dalších pozemků a jedním z nich rozsahem se nám bude ten naskromě řešit. Mně se ještě ráda zeptala, zmínil jste, že s panem Matouškem z RHG se jedná už minimálně nebo přibližně 3 roky. Před těmi 3 lety jsme se dozvěděli v podstatě ohledně náplně toho zařízení to samé jako dnes. A myslím si, že i ty přípravy, pokud město jednalo dál v průběhu těch 3 let, tak určitě máte nějakou konkrétnější představu. Mluvilo se o zdravotně, takhle, vy to specifikujete jako zdravotně sociální dům, my tady máme zdravotnické zařízení, různě v našich obecních rovnách bylo zmíněna LVNK nebo nemocnice, tak myslím si, že už v těch průběhu těch tří let jste asi dospěli k něčemu konkrétnějšímu. A pokud ano, tak jestli byste to mohli přibližit. Určitě máme představu, že by tam mělo být 60 míst a teďka předběžnou specifikaci. A asi dám takový příklad, viděli jste, co se týká ze zdravotníma pojišťovna, jakým způsobem je možné si předjednat nebo nepředjednat smlouvy dopředu a takovým zářným vzorem je protonové centrum, kde dneska na zdravotních pojišťovnách na základě této zkušenosti nikdo dopředu nedá stanovisko k tomu, co s váma do budoucna nasmlouvají, pokud to nebude stát, nebude to splňovat všechny hygienické předpisy, které souvisejí právě s provozem zdravotnického nebo zdravotně sociálního domu a pak teď s váma budou jednat, co je možné nasmlouvat a co ne. Řeknu, to je realita, že nemůžu doložit, že prostě tam bude 60 lůžek nasmlouvaných LDN nebo jiného typu se zdravotníma pojišťovnami. Co je možné nasmlouvat okamžitě, tak je zvláštní ošetřovatelská péče, nebo zvláštní zdravotní péče, která se týká starších lidí a je spojená s určitýma sociálníma službama. Tam je u zdravotních pojišťoven smluvní volnost, protože to je dávána v současné době zelená. A ostatní záležitosti podléhají nasmlouvacím procesům na zdravotních pojišťovnách právě až po splnění všech těch kritérií, včetně registrace u krajského zdravotního rady. My máme představu takovou, že pokud naplníme 60 lůžkama toto zařízení, tak se budeme takhle usilovat o některé zdravotní služby spojené s následnou ošetřovatelskou péčí s tím, že bychom požádali na to, že chceme navýšit kapacitu, kterou v současné době máme na obě zdravotnických zařízení a při nejho
roční třeba uvolnili některé kapacity z jedné nebo z druhé nemocnice, protože se očekává stejně tlak v těch hygienických předpisech na zmenšování počtu pacientů v jednotlivých pokojích a tím pádem prostě nebudeme kapacitně speciálně splňovat to, co současně kde máme naplněný v kterých nebo v Roztokách, kde máme třeba tůžka i po čtyřech, tak budeme třeba moc ubírat. A tady se jeví možnost, že bez ztráty smluvního stavu s těma zdravotními pojišťovnami oni jsou schopni převést to regionu, kterou což tady na cestě je, převést to do jiné budovy v rámci jedné společnosti. Tak samozřejmě bych rád, aby tam byly koncipovány sociální služby, protože si populace stárne a ten tlak je obrovský na tyto zařízení. A já musím říct vlastní zkušenosti z rodiny, ale i zkušenosti z toho, tak jak je mám v nemocnic, je bájnou představou, že lidé, nebo někteří lidé, většina lidí bude pečovat o stařečky doma a bude jim dávat to, co je v podstatě kladeno na nás jako běžný standard, to znamená zdravotní a sociální služby, takový, jaký by ten člověk měl mít. Jako. Trošku mě to připadá, jako dáme ten lidem nějaký sociální příspěvek, uklidíme, zavřou se dveře a konečně společnost o tom neví a nic se o tom hovořit nebude. Když to je velice a stane se tam jeden případ z tisíce, tak je to obrovská mediální kauza, že se o toho člověka nikdo nepostaral a tak dále. Tak tady jsem jaksi trošku jako skeptický k tomu, že tenhle ten směr je úplně ten prioritní, je to jeden z doplňkových, ale tyto zdravotně sociální domy prostě budou mít budoucnost, protože tam musíte splňovat jak personální vybavení, tak to technický zázemí takový, aby se tam lidem dalo to, co je potřeba. Mě umírá teďka paní máma v nemocnici v Kralupech, je prozvá metastázama a já bezpečně vím, a vzal jsem si ji až z Hradecka sem, protože my ji u zdravotní péči dáme, ošetřovatelskou taky, a byla předtím doma, protože si rodina myslela, že se o ní jaksi doma postará a dopadlo to tak, že jsme ji vezli dehydrovanou na dolu, protože se o ní všichni hezky starali, všichni na ní byli hodní, ale tak to prostě není. Jako. Tak bohužel ta smrt tak to vypadá. Já to zdůrazním, protože ta populace stárne a bude se to muset nějakým způsobem koncepčně řešit a prioritou budou zařízení, které to budou umět zrealizovat a prioritou nebude určitě to, že všichni budou doma a budeme se o ně starat. Na to ani nemáme a já prostě na to taky nemám. A dělám při tom pohledu, abych dokázal pečovat o takového člověka. Co se týká doplňkových služeb zdravotního rázu ambulantního, tak moje představa je, že tam děláme takový dvě ambulance, které by byly k dispozici eventuálně k tomu, a když by byl zájem třeba i víc těch ambulancí, k tomu, aby se třeba soustředila ta péče v jednom zdravotnickém zařízení, ale to samozřejmě záleží na doktorech z terénu, aby měli zájem teda se přestěhovat do toho zařízení. My jsme schopni tam dát některé svoje odbornosti, které máme jak v rámci Kralup, tak Roztok. Samozřejmě ne asi každý den, ale podle toho, jaká bude spádovost a zájem o tyto služby, tak jak to máme třeba v Roztokách, že některé odbornosti máme třeba 2 dny v týdnu nebo 3 dny v týdnu, podle toho, jak prostě ten zájem je. Určitě to bude zajíždět náš lékař, aby prostě zkontroloval ztráty pacientů, ať to bude taková služba nebo maková. Prostě když to bude nasmluvaný, bude tam pevná personální struktura, tak tam třeba ten doktor bude muset být trvale, ale říkám, záleží to na zdravotních pojišťovnách a další aspekty. Máme tu výhodu, že máme ty persony celku zajištěné, protože dneska víte, že personál zdravotnický není, nejsou doktoři, nejsou zdravotní sestry, takže my jsme schopni prostě si vyjít vstříc v rámci našich zdravotnických zařízení. My jsme tam měli stavět na zeleným louce, ale my jsme s tím zkušeností tak to zároveň nedáme. Tak jestli tomu takhle, nebo ještě nějaké věci? To je velice technicky, protože jestli na to přesto možná, že jednáme o těchto věcech, v podstatě naše kompetence jsou o tom jednat o výběru pozemku, jestli máme určitý vhodný pozemek. To by se na tom pozemku dá nějaké zařízení postavit. A to, co v tom zařízení bude provozováno, to, jak jste slyšela,
já jsem to takhle hezky pochopil, tak v podstatě nebude zařízení, kde si třeba budeme vybírat, že to bude za 30 000 měsíčně, ale učíme se, co tam všechno bude za péči, jaký to bude v těch zařízení. Ale to, co momentálně hradí zdravotní pojištění, aby to bylo dostupné co nejširší veřejnosti. Ale to je věc pana Matoušek. V návaznosti na to, co řekl pan Matoušek, jenom chci říct, že registruju minimálně jednu žádost jednoho lékaře z Lipčic, který by měl zájem v podobném zařízení si otevřít svoji ordinaci. Jedná se o praktického lékaře, který se cítí nestabilní v daném zařízení, neví, jak to bude v kulturách se prodával, že? Takže on neví, on se na mě obrátil, zdali bych mohl. Čili určitě požádáme, i když to není vymahatelné, jak říká pan tajemník, ale požádáme, aby byla možnost pro praktického lékaře využít kapacitu, prostor, ordinaci. Já jsem chtěla zeptat pana doktora právě, jestli vstoupil právě do kontaktu s dnešním praktickým lékařem právě proto, aby vaši lékaři nemuseli dojíždět, protože praktický lékař zde je a domnívám se, že by asi byl i schopen pokrýt část služeb pro ty pacienty v tomto zařízení. To je jedna moje otázka. A druhá otázka směřuje tam, co z vaší strany nabízíte městu. Pokud dostane, bude vlastně využita tato nabídka a vy dostanete vlastně takovou výhodnou nabídku od města, výhodnou cenu. Myslím, tak jak je to zatím položeno. Tak, ty první otázce, nebyl jsem v kontaktu, ale samozřejmě to okamžitě zabijalo, protože ta spolupráce je vzájemně výhodná. Když tam ten člověk bude každý den, tak my máme doktora, když vidíme pro všechny naše klienty, i hned baráků, a on si okamžitě zaregistruje 60, nebo třeba ne tolik, ale ty, který budou mít zájem, a teď bude určitě většina pacientů do své kartotéky a bude dostávat minimálně 50 Kč na jedno, když to jsou vyšší ročníky, tak dokonce i víc, ať tam chodí nebo tam nechodí ty lidi, tak to prostě u těch praktiků je. Že mají zájem co nejvíc lidí mít v kartotéce, a zjím to uštivě, aby tam co nejméně lidí chodilo, jako, ale to samozřejmě. Tak to prostě není, ale takhle obecně by se to dalo říct. Jako, jo. A co se týká toho pozemku, my v podstatě, já jsem jednal tady s městem Lipčice o prodeji pozemků za pokud možno určitým vstupní tržní ceny. My jsme schopni nabídnout to, že my to tam určitě postavíme. Já nic jiného neumím a nechci si zkazit jméno. Když to 20 let dělám v Stokách a téměř 20 let v Kralupech, tak asi zrovna na půl cesty můžu zkazit si na tom, že postavím návrhu hru, kterou teď teďka zakážete. Ale my nabízíme to, že do toho vložím takových 35-30 milionů, že to postavíme jako ze soukromých prostředků. Jako. Návratnosti investice skutečně není taková, že to prostě za 3 roky jako znovuzmaný stánek na to všim a zvedu ten úprav, prostě to rozhodně nejde. Já to dělám 20 let, našetřil se ty peníze a prostě investuju zpátky do tohletech služeb. Ten pozemek svým způsobem je odhadem reálné schopnosti, jak to tam postavit, a to ještě ty základy budou třeba daleko dražší, než jsem s tím počítal. Jsem ochotný akceptovat, myslím, že jsme nabídli, když jsme si to zmapovali, těch 50 tisíc, tak prostě na ty 1 200 000 samozřejmě jít, protože jsem to posuzoval v tom slova smyslu, že kdybych chtěl jednat o tom a srazit cenu 150 tisíc, tak se zase můžeme dostat do příštího roku, kdy se za prodej pozemku bude platit DPH. Takže já bych nakonec nic nevydělal, kdybych jsme to srazili na 350 Kč, město by ty peníze přišlo, tak radši jdu zpátky na město, když se to podaří teď. Jako. No, tak to je to, co jako jsem schopen k tomu nabídnout. Jako. Jestli ode mě chcete slyšet prioritní umístění, tak si to nahráváte, ale je to, když se je to vázané na zdravotní služby, hrazené ze veřejného zdravotního pojištění, tak je to proti zákonu to slíbit. Jako. Já samozřejmě můžu víc vstříc v rámci zákona, ale můžu se po to podepsat. Jako, ale když to jsou sociální služby, tak když to mluvím, tak už jsem schopen jak si přednostnit služby pro lidčické občany a budu se to samozřejmě snažit realizovat, tak jak to děláme v Stokách, tak jak to děláme v Kralupech, kde máme určitý počet služeb, které jsou mimo hrazené zdravotní služby,
ale jakmile se to místo uvolní, tak se v podstatě ten člověk už tam může vejít, ale my si ho převádíme na ty zdravotní služby třeba později. Takže to, taková ta, to upřednostnění lze zákonným způsobem předpřipravit, ale já můžu to podepsat smlouvu. Jestli teda zrovna tohle co asi jste no, chtěla slyšet. Já jsem to právě měla na mysli, protože jsem chtěla znát ten režim, jakým jsou umisťováni pacienti nebo klienti vašich zařízení, jestli je dostat nebo dopravu. Jestli právě obyvatele Liči, protože jak jste sám na začátku říkal, tak každého jednou dohožené to, že prostě rodiče ze stárnou bude potřeba se o ně postarat. A je samozřejmě nejlepší, když ta péče může být poskytována v místě, že člověk každý den může prostě za tím pacientem přijít. Tak jestli právě je možné zajistit nějakou jakoby přednostní umístění těch místních obyvatel? To ve spolupráci s oběma nemocnicema určitě ano. Takže jestliže takové lidi zvětší a zrostl, tak to asi můžu posílat do kralu. Jako, ale zase, když je to akutní záležitost, tak to třeba dnešním stylem musíme na týden třeba do Kralovu a pak se vrátíme do Rostok. Jako, to samý se může stát tady. Záleží na tom, jestli ten typ může dokážeme nasmlouvat zdravotními pojišťovnami tady, aby třeba těžší pacienti mohli setrvat tady, a nebo když se zlepší jejich stav, tak aby taky setrvali tady třeba můj patrovníč v lehčím oddělení. Jako. No, ale to teď nedokážu si. Když se to nepodaří, tak je možné, že tady bude třeba lehčí typ zařízení a když se zhorší ten stav, tak je možný dorostlet nebo do kralu, nebo kamkoliv kdo si vybere, že jo, a to místo se žene. No, ale samozřejmě by se mě nejvíc líbilo, prostě ten pacient necestoval, což je nejlepší, protože ta změna prostředí je pro něj nepříjemná. Kdyby to bylo tady, podařilo se jedno patro nasmlouvat, druhý patro udělat sociální, tak ten člověk, když se zhorší, může jít do těžšího oddělení a naopak se zpátky. Takové věci se nám dějou a v těch kraloběch a rozpětách. Já mám jenom technickou připomínku, k tomu bych chtěl říct zastupitelům před hlasováním, aby si uvědomili, že neprodávají pozemek za nějaké výhodné ceny. Je tady spoustu materiálů, spoustu posudků, je to naprosto jasná tržní cena a navíc ještě rada města ji zvýšila. Čili není to, že byste prodávali pozemek městský majetek za nějakou zvýhodněnou cenu. Navíc teda vyselo to na úřední věci, žádný jiný zámeci se taky nepřihlásil. Je to normálně korektní cena. Hlasila se paní Tláš. Já jestli mohu některé otázek, protože tak, jak pan tajemník připomněl, tak s vámi jedná cirka 3 roky a my těch písemných materiálů máme poskromnu, taky se nikdo nedivte tomu, že potřebujeme nějaké informace alespoň v ústní podobě získat. Já bych chtěla takové 2 okruhy. Jedny ty, které stavbě, ty technické a potom další okruh, jestli mohu jenom několik málo věcí k tomu provozu. K tomu technickému, my v podstatě jediný technický podklad, co teda dneska máme, kromě těch prošlíků, které říkají něco, ale jako to je zamýšlené, kde máme vlastně ten váš dopis z 11. května a potom tady takovou nějakou jako situaci, bych řekla, nemá to nějaký rozpis a tak. Tak jestli mohu začít otázky tady k této situaci. Vy máte zpracovanou nějakou studii na to, nebo je na tu situaci zatím? Ona je samozřejmě barevně a je tam obsáhný, co by v tom areálu všechno mělo být. Ne, další... Já se tam existuje něco jiného než tenhle ten papír, jestli vy máte jako firma prostě dál nějak rozpracované. Jako dál rozpracovaný, to je pouze při konzultaci s architektama a žádný další technický upřesnění jsme nedělali. Dělali jsme si analýzu toho, jak to musí být a co se tam všechno musí být. To, co tam je napsané, no, že tam bude, je tam asi 7 bodů, jestli se na něj jestli to je doufám, že to je dobrá. Určitě je to tak to se tam všechno vejde. Já bych se k tomu zeptala. Tady je půlka pozemku, ty necelé 4 000 m2. Z toho zastavěná plocha 1650 m2. Závodce napsáno maximálně 4 nadzemní podlaží. Takže tam počítáte maximálně 4 nadzemními podlažími. Potom v dalším řádku píšete, kapacita bydlení rovná se 40 bytových jednotek, plochy bytových jednotek
50/60/70 metrů čtverečních. Tomu já jsem nerozuměla, jak to ta bytová funkce, jak to tam bude, k čemu to bude sloužit. Jestli byste byl tak laskavý, nějak nám to mohl objasnit. Představa je, že pokud to bude sociální, být kvalifikovaný do sociálního zařízení a není do toho zdravotnického, anebo tak, jak ten vývoj v zpřísňování hygienických a technických možností na koncipaci těch jednotlivých pokojů ve zdravotnických zařízení, tak je čím dál lepší. A jestli se to může nazvat bytová jednotka, tak v podstatě díky tomu, že tam bude veškerý komfort spojený s tím, když by ten člověk byl schopný, tak má tam k dispozici jak sociální zařízení, tak eventuálně třeba kuchyňku, anebo to může být využitý jako pokoj, ta buňka, tak to nazvím, to je těch 50 metrů, jako malý, tak to může být využitý jako takový třeba bydlení pro jedno, anebo dva, kteří jsou schopní. Musí to být variabilní svým způsobem. To je s tím v podstatě sledovat. Já jsem přesvědčený o tom, že když si začínali, tak ty pokoje třeba byly po 8, po 9. Já začal jsem i 15 až 20 na Karláku, tak se to postupně redukuje. Teď bývá standard 3, teď už čím dál víc lidí vyžaduje 2 nebo 1. A řekl bych, že ze starého zařízení, jako z těch nemocnic, se dostat do tohoto standardu je víc složitější, než když se to bude stavět na zelený louce a bude to trošku jako k tomu vypadat. Ano, evokuje to asi u vás dojem, že stavíme bytové jednotky, je rozprodáme a pak asi to tak jako tuším. Mě to u mě vůbec ne, víte, co, mě, já mám pohledu. Berte to tak, že to, co napadne vás, napadne mě a já si dávám otázky, proti co mě můžete dát i za otázky, jako to je všechno možné, jako, ale já umím dělat zdravotnické zařízení, já si to představuji tímhle tím způsobem, chci to i deklarovat i do té kupní smlouvy, že prostě ten zdravotní sociální program takhle bude stát. Jako, když se to nepovede, že nás třeba z národní, nebo mě to seberou, jako, nebo já nevím, co přijede mě auto, tak už mám svýho syna, který je prokuristou firmy a je schopen to vést tu firmu, takže mám to promýšlené, jak by to mělo fungovat dál. Je tady hrozně málo aspektů, proč by to zrovna mělo stát. Ty finanční prostředky už na to mám vyčleněný a připravený, když to dopadne. Jako, samozřejmě nechci ten pozemek kupovat za 5 milionů, nebo, ale nechci ho se koupit za 300 tisíc, protože já skutečně si nechci nechat umlátit do ústa někde, že jsem něco dumpingově sehnal a za 5 let se na mě bude někdo dívat, jakože jsem nějaký hoštapler, tak jak se to všude vidí, jako jak se privatizovaly ty různé nemocnice v republice. My jsme ty nemocnice, kterou jako ve Stokách koupili za tržní ceny, rozhodně vyšší, než se prodávaly nemocnice, těch 11 nemocnic v rámci Středočeského kraje a jsou funkční, zaplatil jsem je, je to plně funkční, nemáme s tím problémy, ty ostatní mají problémy a koupili to lacino, jako. Tak asi někde, něčem to je, jako, jo, třeba i ve mně, jako nevím. A to se přišlo nabídnout samozřejmě kdysi jsem do Lipčic, kdy teda samozřejmě jsem přemýšlel, kde jako jít dál. Mě třeba zajímá, nebo jsem se nakladně to ještě blízko, jako já jsem chtěl něco, co je na trase, jako já jsem měl nabídky nemocí z Jižních Čechách, máme někde na sever, jako byly to trosky, dál bych to dohromady, ale než jsem mladý, který prostě to tady sbírá, udělá si síť nemocnic, pak to prodám do zahraničí, já to chci prostě dělat. Jako. A předat to dál, vychovávám si nástupce a má to hlavu a patu. Jako. Takže takhle tomu věřím, tomu projektu, že to dopadne. Jako. A dopadne to, ale teď přesně nevím, jestli tam bude 5 ambulancí, nebo 4, nebo 3, jako, nebo jestli tam bude interná, nebo tam bude následná ošetřovatelská péče, ale určitě tam ty lůžka budou a určitě pro ty starší občany tam prostor k tomu, aby on byl, bude. Tak jestli takhle jste měla tu otázku. Jo, tam jsem, ještě mohlo ještě druhou z toho technického okruhu a ten provozní. Ještě tady je vlastně vidět takový nějaký kousek malý jménem soukromá zahrada, který teda, pokud by tam byli klienti, kteří také se dostanou někam ven, tak je určitě nějaká výměra, která nebudu hodnotit, jestli je malá nebo velká, ale zeptám se spíš, je to taková prostě část tady tohle
podle té tady boční strany, jestli počítáte i s využitím nějakých okolních pozemků. Třeba jakoby i na tu zahradu, že by byla větší někam na sousední pozemek. Nebo jestli to ten celý váš záměr se vám plně vejde na ten pozemok číslo 1153 okrem. Takhle, jak to je nakreslený, tak jsem to s architektama projednával, mělo to být dostatečný, že tam bude jakýsi prostor pro tu zahrádku, pro ty klienty tam a musí tam být dostatečný počet parkovacích míst, který mám vždycky obavy, protože existuje nějaká směrnice na to, která je děsivá. A ten počet... Bohužel to je. Jestli nepočítáte s využitím nějakých ještě dalších pozemků, než toho 1153. Já teda nevím, jestli tam něco je vůbec k dispozici v tom prostoru, teda to fakt nevím, nezaobíral jsem se. Čili by zatím, jestli tomu dobře rozumím, všechno, doprava v klidu nebo je parkovací místa, nějaká ta zahrádka, věc, všechno se vám vejde do toho, tak jak to je nakreslený, tak je taková představa. Dobře, to mě ještě tak poradte, jestli tam ještě něco. To tak jednáte, kde to přijde. Určitě pánové už já bych to upřesně ty příroky, to je celková doba, nejednáme tři, to jsme začali před třemi lety, potom to usnulo, a pak jsme začali někdy prostě před půl rokem se zabývat tím pozemkem, což ne, že tři roky intenzivně jednáme. A my hlavně jednáme o prodeji pozemku, ne o tom, co tam bude stát, to ani nevíme, protože to záleží na pojišťovně. Ale my jako zastupitelé samozřejmě ten významná stavba pro město, tak asi se nikdo nebude divit, že o tom nějaké informace chceme, pokud ty zatím nemáme. Já jsem hrozně ráda, že pan Matoušek nám to vysvětluje. A já bych se ještě zeptala takovou provozní věc, protože ne všichni pracujeme ve zdravotnictví, ne všichni pracujeme v sociálních službách, takže třeba by to bylo fajn, kdybychom to mohli dostat nějaké objasnění. Vy tady hovoříte o zdravotně sociálních službách a o tom, že si vlastně vyberete tak, jak bude momentální skluzní situace na trhu, co vám nasmouvají zdravotní pojišťovny a kde to bude něco, co by bylo udržitelné logicky, abyste mohli jako firma fungovat a prostě nebyl to nějaký projekt, který by vám k ničemu nepřispíval. Mluvíte o seniorech. Seniorů se samozřejmě týkají sociální služby velmi často, nejenom zdravotní. Současná legislativa je taková, že je to tak jako někdy oddělené, někdy promítané, ten obor zdravotní, ten obor sociální. Pokud se bavíme o tom sociálnu, počítáte, že byste tam provozoval registrované sociální služby? No tak asi na to ani nebude. Já tam nebudu dělat nic na černo. Takže počítáte, že byste si nechal zaregistrovat sociální služby? Nebo vy už je někdy provozujete jako firma? Ne. Ještě ne. Čili to bylo nový výkaz. Byl jsem několikrát tlačen k tomu, jestli bychom si je zaregistrovali jako Stokák, tak Kraupej, ale odmítcem je, protože jsem nechtěl dělat v zaběhnutých zdravotnických zařízeních ještě další fabriku. Pokud by se nepodařilo nasmouvat jak zdravotní služby, po kterých pracuji prioritně, myslím tím lůžkové zdravotní služby, tak samozřejmě bych šel do ty záležitosti registrovaných sociálních služeb lůžkou. Kde ty parametry, oni jsou taky přísné. Podle toho, jak by se vám to vlastně ta situace v průběhu té doby nějak... V průběhu vykrystalizovala. Jako ono se může stát, že skutečně se změní tvrdost vyhlášky o technickém vybavení a prostě bude muset snižovat počty lůžek teplejungových, přetřelotelských násobní, tak je můžeme třeba převít sem částečně, moje představa by byla třeba půl a půl, kdyby se to podařilo. Nevím, jestli by nám teda zrovna těch pojišťovů našli na 60 lůžek na sledem ošetřovatelské péče, jestli na to zrovna je ta situace, kdy je schopný stav na rozšiřování důle té péče. Takže samozřejmě zase vzhledem k politické situaci hrajou někdo jiné, ale jak to podělal se všechno mít. Jako, takže jak jsem si slyšel, měl přeci vlády zdroje jsou, akorát priority je potřeba usměrník, jako, a že by zrovna zdravotnictví teď bylo tou prioritou, tak to ono ani předtím nebylo. Jestli můžu teda poslední otázku navazující na to, co jste teďka tady přednesl, to znamená, že vlastně nevylučujete, že třeba pokud by to nebylo čistě zdravotnické zařízení, lidově řečeno LDNK, že by tam byla nějaká lůžková část pro seniory, to je současnou legislativou řečeno domů seniorů, anebo něco jiného ještě?
Ne, jak něco jiného? Já nevím, protože sociální oblasti pro seniory jsou buď pobytové služby, nebo ambulanti, nebo terénní. No, ty pobytové jsou jenom ty domové seniory, tak jestli věříte k tomu nebo s něčím jiným. Mězová ty růžkové části většinou je s tím, že je možný, že tam budou i lidi, kteří budou schopní tam bydlet, jako prostě, jakby k tomu věd důchodců, a aby tam byly ambulanti, to ty určitě. Já jsem za ambulantní sociální služby, to jsme si nerozuměli, já jsem byla sociální služba. Terénní, na tém asi nepřevíš, že si myslím, že jako se chodilo do domácností, protože to má na starosti, to mají hokejery a myslím si, že ta oblast je asi pokrytá, nevím, jak teda tady byli čitý, nezjišťoval jsem si to. Jsou firmy, které to mají nasmlouvaný, já jsem je provozoval na Praze 2 a já jsem to odešel. Obdivuju ty sestry na druhou stranu. Nemůžu to dělat ani za to zodpovědnost, když já u toho jsem v baráku, na tím mám větší kontrolu a můžu to lépe kontrolovat, co se děje, jak se děje. Proto jsem to přestal dělat. To je pořád to zdravotnictví, ale ten domov seniorů, to je vlastně ta registrovaná sociální služba, tak jsem to myslel. Tak jestli vy zvažujete i variantu, třeba v části toho objektu registrované služby, buď domov seniorů nebo domov se zvláštním režimem. Zvažujeme registrovanou sociální službu, s tím ale jsme zvláštní zdravotní péči, která k tomu přináleží, ta by zdravotní pojišťoven prošla, zatím ještě prochází, že lze ji nasmlouvat okamžitě. No, samozřejmě většinou bych chtěl lůžkovou, kde to umíme. Umíme se o těch lidí starat, umíme tomu dát ten technický a zdravotní potenciál. Po terénu se mě moc nechce. Mě to vůbec neberte, takže to, něco takového tady dávám do diskuse. Já jsem spíš chtěla vidět náplň toho domu, takže by tam eventuálně pobývali i seniori v nějaké sociální službě, buď domů pro seniory nebo domů se zvláštním režimem. Pochopila jsem to správně, anebo to ostatní režim. Počkejte, domů pro seniory a domů se zvláštním režimem. To jsou kategorie pobytových zařízení sociální služeb, protože tady se pořád mluví o zdravotní sociální domě, tak já dobře, to chci říct, že jako prostě sledujete tou otázku, proč mě takhle i daleko zkoušíte, já to nepochopuji. Ještě to nevíte teda, dobře. Ne, jako proč to potřebujete až takhle rozkušenou? Protože ty interpretace toho vašeho záměru si třeba někdo vysvětlí různě, někde se to jmenuje zdravotní dům, někdo říká, jenom třeba říká LDNK, někdo říká zdravotně sociální dům, takže já jsem ty otázky směřovala k tomu, jestli tohleto bychom Jestli tenhle pátý to máte upřetně, nebo zatím ještě ne? Úplně 100% určitě. Děkuji. Veřejnost, pan Vasil. Petr Nehasil, já jsem se chtěl zeptat, když jste říkal, že je tam problém s parkovacíma místama, nebo problém, že je potřeba na ně myslet. A druhý problém je špatný podloží, takže se musí zakládat do velké hloubky. Tak jestli jste neuvažovali podzemní parkoviště pod tím domem? No, to jsme nebo nějaké uvažovali, protože to vychází, že to dvakrát dráže. Na druhou stranu pro město, mně přijde, že pro město každý auto, který je zaparkovaný na ulici, je jako chyba. To musí být areál, jako ten počet parkovacích. I tak, i jakoby já to teďka, ve vašem areálu mně přijde, že auta hýdí jako to. Já třeba pro příklad v Roskotkách mám jako asi studie vypočítala 57 parkovacích míst, nevejde se to tam ani náhodou, ale už to tam stojí, tak to nikdo neřeší. Teďka řeším parkovací místa v Kroupej, kde mimo jiné je Roskotky, tak Kroupy rekonstruujeme v současné době a v Kroupech musím dávat posudek k tomu parteru na dopravní inspektorát s tím, že tam asi 47 vypočítaných parkovacích míst. Prostě tam budou, protože nebudou naplněny, je otázka jiná, jako, no. Musí se tam udělat režimový opatření, aby tam nevyjížděl každý, si tam neparkoval, když tady nevím, že by zrovna to bylo tak atraktivní pro řidiče, že by tam jezdili v Kralupech, je to v centru, všude jsou parkovací hodiny v centru, takže si tam lidi přijedou, zaparkujou a jdou si na nádraží do práce, tak
to tam musím řešit. Tady to chci vyřešit tím, že tam určitý počet parkovacích míst bude a podzemní garáž. Já to nedostanu dotací a nehledě na to, že jsem velký nepřítel dotací, jako, protože já všechny věci realizuju tak o 30-40% levněji, než se to dělá přes dotace. Takže pro mě klidně to tady je nahraný. Pro mě to je taková, takový tunel krásný, jako nažijí se na tom spousta lidí, nechtěl jsem být lepší slovo. Jako. Nažijí se na tom spousta lidí a ty peníze zmizely. Já jsem samozřejmě se díval na všechny ty dotační tituly, jak na zateplení, tak na to, aby jsme zrealizovali třeba takovýhle věci. Na některé věci jsme dosáhli, ale ještě na druhou stranu, když ušetřím svýma schopnostma 30% na stavebních pracech, tak já pak dostanu dotaci třeba 35%. No, to nemusím dělat, jako, že se velice zavazovat. Jako, nesmíte změnit vůbec nic na tom projektu. Jako, teď ty projektanti, ta práce, vidím, co s tím je, co se všechno mění v průběhu realizace té stavby. Jako. Takže jedeme za svoje a opravdu, když jedeme za svoje, jako, nemám na to dotaci, tak rázem, já nevím, z 30 milionů dá třeba 45 milionů, jenom proto, aby na 20 aut stál dole, jako, s tím, že to tam ani, když na to přijde, okolí nehýzdí, protože když se podíváte, kde to je koncipované, jak je to schované na druhou stranu, tam už ani nikdo nevidí. Maximálně dobře klienti z toho okna, ale věřte tomu, že když to jsou pobytové záležitosti, tak se tam nejvíc ozve, tam bude při návštěvě. Většinou to je v době, když jsou důchody, tak to je nejvíc návštěv. A možná, když se potom nedělá. Opravdu to je ta zkušenost. Jako. Takže to není tím, že to je zaplněné to parkoviště a skutečně to tam třeba jízdí ten prostor. Ale už já bych vás chtěl žádat o pochopení a prostě do těch podzemních garáží nejsem schopen investovat tolik, abych uspokojil i ten záměr. Tak to byly tady další dotaz, jestli jsme to mohli vyklikovat. S panem doktorem hovoříme, já nevím, že tady chybá se problém, ale... Já jenom vás jste redukoval, jo? Protože jednáme v prvním bodu. No ano, to no, tak někdy spane, když je třeba závažně. Takže? Tak, jste říkal, že tam hlídíš, nebude věcnici, že tam může hlídí ty prázdní parkoviště. Zajímá mě to z důvodu, že mám tam přes ulici dům teda, takže se mě to poměrně dost týká, už i ty čtyři patra mi přijdou, že jsou tam poměrně vysoký dům teda, zvláště pak na kopci. A nevím, mně přijde, že podzemní parkoviště je v zásadě standardní věc, která ano, stojí peníze, ale nepřijde mi, že by to bylo něco špatného a... Já se zeptám takhle, vy máte podzemní parkoviště, nebo kde parkujete se svýma autama? V garáži. Já tam taky budu mít nějaký garáž, rozumíte? Je to o diskuzi, jako... Jo, že, ne, já tam musíš ještě v tom... Děláme možnosti nějaký, ale já zase musím to dát takhle ten ta kapacita parkoviště, která je počítaná podle jakýchsi tabulek, že tam je 60 míst, takže by měl mít nějaký prostor na parkování a tak dále, když jste lidi to bude mít, tak dejme tomu, že nám na takovýhle zařízení třeba vyjde, já nevím, 25 parkovacích míst, jako, kdy bude mít zaplněný. Jako, jo, to a takhle to nejde, to se bavíme o nějaký dotně na parkovací míst, ale spíš si myslím, že ještě v souvislosti s tím, že město, co jsem pochopil, snižuje cenu pozemku o 2 miliony právě kvůli neúnosnému podloží, kvůli tomu, že je tam 6 metrů navážky, která je jako neúnosný podloží, když se jako je potřeba je tam složitější zakládání. Takže nevím, já bych je takhle, jestli jsem viděl ty informace, které tady byly řečeny, tak tam byl nějaký posudek 1,9 až 2 miliony. Snížený asi na 1 010 000, my jsme nabídli 1 050 000, ale úplně nezávisle s tím, jak jsme si to počítali, teď je navrhovaná cena 1 200 000, určitě nejde o 2 miliony ten rozdíl. Já jsem viděl posudek, který hovořil mezi třeba 6 miliony. Já jsem takový neviděl. Ano, ale ten nezohledňoval právě stav toho. Ten ohledňoval, z toho vyšla ta cena 1 100 000. Ale zároveň tam bylo započítáno, že tam je složitý zakládání, který bude stát o 2 miliony víc, než založení standardu. Budete něco realizovat tam, já budu váš soused a řeknu něco takového, tak ono se to dobře říká, jako, že to platí někdo jiný. Jako,
pomozte mě sbírkou, pomozte mě jako soused, rozumíte? Jo, ale já tam to dám do země, udělám tam cokoliv, jako jo. Ale mě nikdo nepomůže. Ale to se ty... Zdravotně sociální služby fakt není žádný. Technickou. Já se domnívám, že... Titulu, pane, ne, já jsem z titulu řídícího schůze. Pokládejte dotazy a pan doktor Matouš bude odpovídat. Jo, tady nediskutovat. Pokládejte dotazy. A já jsem se domníval, že se jedná o diskuzi k bodu, když jsem diskutoval. Pardon, omlouvám se, nevěděl jsem, že to není. Jinak děkuji za ty informaci. Já se, protože můj teďka z patra dokáže na to reagovat číselně. Já se samozřejmě s architektama zkusím domluvit, co by to obnášelo, aspoň část nějak dostat prostě do toho areálu tak, aby jsme třeba, když už tam budeme dělat piloty, co by to obnášelo. Jako, když to nebude zvětšující částka, jsem schopen o tom samozřejmě uvažovat, ale když to bude dvojnásobná částka založení toho, tak jasně, to je těžký. Jako. Ale pro mě to je docela zajímavá informace, protože asi chci s váma vycházet, protože jenom jste mě nadával tam, jak to soused, když to dopadne. Jako. Děkuji. S Petrem Nehasarem se shodneme v té otázce, protože mě napadla též v souvislosti s těmi 6 metry nějaké špatné zeminy, protože právě přitom, když se podívám na ten relativně v té zastavěnosti zaplněný pozemek, včetně těch parkovacích míst, které jak jsou zatesené, tak přelezají i na cizí pozemek, tak ta myšlenka těch podzemních garáží mě napadla také. Kdyby se částečně vlastně minimálně do 3 metry třeba se to jako využilo a ta část na obtížné zakládání už nebyla tak hluboká. To je jenom jako moje připomínka k tomu, protože zároveň s tím, že kdyby zmizely ta parkovací místa na povrchu, tak jim získáte tu zahradu, kterou tam zatím nemáte, protože tak, jak je tady popsáno, že soukromá zahrada, tak když si to představím v reálu, tak té zeleně tam zůstane málo na to, aby ti klienti tam skutečně nějakým způsobem jako, dejme tomu, pozorovat, prozorovali. Druhá otázka směřovala tam, kde byla natuknutá terénní pečovatelská služba, která v Lipčicích funguje. Funguje pod městským úřadem, jsou tam, nevím, jestli 3 nebo 4 pečovatelky, nevím, pane starostko, ten stav, jaký je teďka. Jsou tam 3 jsou. Zázemí mají v takovém jako staré domě, který je nějakým způsobem zrekonstruovaný, ale v podstatě, když byste tady postavil nové zařízení, které by v podstatě to zázemí jen tam mohlo poskytnout, tak jestli jste ochoten vejít do této spolupráce s městem a poskytnout ty prostory třeba na nějakou dobu. Tak to určitě, ale já to nechci provozovat. Jasně, ale tak je to nějaká spolupráce soukromého subjektu, který tady chce zřídit ve své podstatě komerční projekt, protože jak sám říkáte, tak vlastně všechno porovnáváte s tím, aby se to jako vyplatilo. Tomu rozumím, to je přirozený, protože nejste státní správa, nejste charita, jste soukromý podnikatel, provozující zdravotnické, případně sociální zařízení. Ale jestli teda ta spolupráce dnes nemůže probíhat tímto způsobem, že pečovatelská služba provozující se zde, může mít zázemí ve vašem objektu za nějaký mírný peníz nebo případně zadarmo, jestli jste ochoten třeba na takovou spolupráci s městem přistoupit, jestli jste o tom uvažoval, případně jestli těm pečovatelkám poskytnout nějakou podporu právě v podobě toho, že vy to ve svém zařízení budete na to zázemí mít samozřejmě pestřejší, než to mají děvčata teďka tady. Já nevím, jaký je současný stav, ale určitě je možný, a ty bych to uvítal, kdyby v našem zařízení byli vám jsou další 4 sestry, kteří jsou schopni co si zrealizovat a zasáhnout v případě potřeby, ale vzájemně, protože zase jsme třeba na nemocnicích taky pomáhali tady pracovat, když bylo třeba potřeba. Jenom řeknu to jako zadarmo. Jako. Dejte mi pozemek zadarmo a já vám to snížím. Já se domnívám, že tu cenu máte sníženou právě o to, že byl vypracován geologický posudek a cena byla snížena o 2 miliony korun. Takže se domnívám, že byste mohl jakoby město vzít v tom, že poskytnete zázemí pro to. Já ho poskytnu, nemám zvětšující nájem, ale režie a slové nájem, aby se vrátila celá ta amortizace, to jsem schopen udělat. Protože to
není skutečně biznis typu, že to točí. Jako dělám to skutečně od roku 92, ty provozy, jako který jsem je chystal. V roku 95 jsem přezal v Roztokách nemocnici, kde jsem tam nastoupil, a v roce 97 jsem nastoupil do Kravu. Jako. Až Petr Poletek jsme to skonsolidovali a našetřili peníze, na to jsme pokračovali dál. Takže já už se to asi nedožiju, že se to splatí, ta záležitost, jako, ale poskytujeme to za vlastní. Jako. No a u tebe vždycky něco za něco, jako, já chápu, že tady chce město postavit něco takového. Je možný, že třeba byste se rozhodli, že si to postavíte sami. Jako. Nemám s tím žádný problém z toho důvodu, že vím, jak to fakt dopadá, jako příspěvková organizace, změní se politická situace, vyhazuje se ředitel, protože není kámoš, tam toho kámoše, jako, tak to prostě funguje. Jako. A hlavně to stojí hromadu peněz. Ale ty peníze vy nemůžete vzít, protože jsou z kasy, které jsme vyplatili ze svých daní. Já jsem ty daně daleko nižší, kdyby nebyly evropské dotace, kdyby nebyly neziskové, respektive státní nemocnice v této republice. A já jsem ještě v podstatě postavení člověk, který tvoří zisk ve zdravotnickým zařízení, tak je to amorální záležitost. Ale neamorální je, že z mých daní potom se ztrátové nemocnice dotují. Jako. Tak to už je jako morální. Jako. Takže já jsem právě přítel toho, že všechno něco stojí. Samozřejmě, když teda jednám městem, tak si to chci koupit za nějakou rozumnou tržní cenu a slíbit, co jsem skutečně schopen slíbit. Ale nemůžu vám tady veřejně slíbit, že to nechám městu zadarmo. To bych lhal. Pak to nemůžu. Mě to všechno zajímá, že to říkáte, ale mám dojem, že ta naše debata teď ubírá k tomu, že my s vámi budeme stavět to zařízení. Já pořád myslím, že my prodáváme ten pozemek a jak říkal pan tajemník, ne za zvýhodněnou cenu, ale za adekvátní cenu v té kvalitě toho pozemku. Takže bych byla ráda, kdybychom teda o tom trošku. Tak myslím, že se ještě hlásil pan Menšík, abych prostě... Že když se hlásila tamhle, tak se nehlásila. Tak prosím. Tak, já mám pár dotazů. Jednak jestli byl tento záměr projednán v referenčním výboru, jestli představitelstvo města a v investiční komisi. To je první dotaz. Jestli byl tento záměr od prodeje pozemku projednán v referenčním výboru a v investiční komisi? Já si myslím, že finanční výbor se ten dělá kontrolní komisi, takže nemůže předjímat nějaké rozhodnutí. Nicméně řešíte i rozpočet města, tak jenom se otázka je, zase se s tím zabývali, nebo ne, jste dostali zadání, abyste se, no zadání bylo, co jste dostali dobře, nicméně zastupitelstvo se o tom dozvědělo až teď. Navíc se na rozhodnuté koncepci prošly investiční komisi, jak řekla paní zastupitelka Barčková, my prodáváme pozemek, my nestavíme nemocnici. Nicméně dostaneme nějakou částku z toho pozemku a myslím si, že není od věci, aby takovýto záměr projednala investiční komisi. Prosím, proč? Můžu se jenom zeptat na to, jestli byla ta věc projednána investiční komisi. Proč by měla být, když o ničem se nevědělo, zatím věc jedná o prodeji pozemku. No a kdy investiční komise na základě čeho by měla jednat? Co by měla pojednat? Já bych řekla, že na základě nějakého podnětu ze strany zájemce o koupi pozemků. Což to by se asi rádný pravdu, kdy investiční komise jedná, zatím je to vůbec pojednat. Takže o tom budete jednat třeba v případě, že to bude brání. Že ten úkol nastavený. Investiční komise řeší investice města a ne soukromé investice. Já jsem se vyučití financí samozřejmě. Je to určitě jako poměrně velká částka, která třeba případně přijde do rozpočtu města nebo bude mít nějaké další návazné investice ze strany města. Tomu to ještě řeknu, konkrétně tomu, že se hlásí, ale to tomu, že investiční komise nastoupí přesně v okamžiku, kdy bude na
na stole projednávána nějaká technická dokumentace, či finanční rozpočet tomu, či nějaký materiál, který je uchopitelný. A já samozřejmě naprosto souhlasím, že vám to si rozhodnutí je správné, ale v tom okamžiku, kdy to tady bude mít reformy zpracování, protože ty investiční komise musí limitovat některé věci, jako je třeba výška budovy, nebo takhle, může se to vyjádřit za město, ne za sebe, za město, čili nějaký limit, určitě ta investiční komise pro radu města bude projednat. Jak ještě bych odpověděl, že to je příjem rozpočtu nějak velký, to není, ale je to příjem jako každý jiný. Kdyby se dodávaly byty za desítky milionů, tak by se neřešilo investiční komise, co s tím miliony udělá. Investiční komise projednává rozpočet, který se naplní, a rozpočet na příští rok se projednává z těch příjmů. To je pouze jedna malinká kapka v těch příjmech, které do toho rozpočtu. Já jsem si tomu vysvětlil. Ještě zároveň k tomu finančnímu výboru. Finanční výbor je poradní orgán zastupitelstva, proto jsem se na to ptala a myslím si, že by bylo dobré pro zastupitele znát názor finančního výboru. Takže tam směřoval ten dotaz. Předtím, než provedeme závěr s odprodejem pozemků města. A třetí dotaz, zda byl ten odprodej toho pozemku projednán se zpracovatelem toho zadaného strategického plánu. Zdravé město se s ním radilo o tom. Tak, sám strategický plán byl zadán. On se dělí na dvě části. Jedna je věc, je část přípravná, kde se připravují materiály k naplnění. A druhá věc je, že vlastně tým, a my to máme jako další bod toho zastupitelstva, kde by měly být zastoupeny všechny politické subjekty a veřejnost, by měly naplnit tento strategický plán. V tuto chvíli tento problém nebo tento úkol neexistuje, když ani není naplněna příslušná kolonka strategického plánu, tak okamžitě, když vznikne tato záležitost a v bodě, nevím kolik tady je, bude odsouhlasen ten tým na realizaci strategického plánu, nesporný a nezbytný, aby se tam dostalo. Do této chvíle ne, protože vy jste sami požadovali v některém usnesení minule zastavení toho, co se dělo. To jste požadovali. Takže v tuto chvíli, odpovídám přesně, nebyla tato záležitost zavedena do nějaké kolonky strategického plánu. A poslední jenom drobný dotaz taky směřuje na radu města. Podklady, jenom bych to jako chtěl vysvětlit. Podklady, které máme, že pozemek je pozemní plán veden jako občanská vybavenost, což znamená, že je vhodný pro výstavbu zdravotnického zařízení a naopak neumožňuje komerční využití. Dotaz je možná tady na pana Matouška, možná na radu města. Nerozumím tomu spojení, že je vhodný pro výstavbu zdravotnického zařízení a naopak neumožňuje komerční využití. To znamená, že ten záměr nebo to zařízení bude nějaké jakoby neziskové nebo ekonomicky. To je obecná formulace, čím se říká, že tam nemůže někdo postavit bytové domy a dodávat byty. Dalo by se to tedy upřesnit, že? To je dotaz směře k upřesnění. Dobře, takže to znamená, že jde v podstatě jenom upřesnění, co máme v územní plán. Čili otázka zní, je to OVčko, občanská vybavenost, a ptám se, naše zařízení, pane doktore, bude ziskové. Je chápáno, já vím, že vám to můžeme nařídit, ale je chápáno jako ziskové. Tady byl dotaz, bude ziskové? Nekomerční. Tam je v tom zápise. Ano. Jestli už mám slovo, tak bych chtěl říct takový trošku úvod. Když jsem si pronajímal nemocnici v Roztokách, a potom si je kupoval v nemocnici, tak jsem mě podařilo jako širokým spektrem politickým, tam bylo několik táborů, jako, přesvědčit drtivou většinu o tom, že ten záměr je dobrý. Nesetkal jsem se, to teda říkám upřímně, s tím, že by se jaksi zastupitelstvo rozdělilo na dva bloky, kde to na mě působí, nezlobte se na mě, že jeden blok prostě bude hlasovat jednotě proti a hledat důvody, proč by to nemělo existovat. Ať to stojí, co to stojí, protože to je pouze politická záležitost. Jasně, hned se řekne dalších 20 důvodů, že to u politice není a že to je z těch a těch důvodů. Je potřeba si říct,
se to, když vidím, teď už tady vidím tu opozici, jako jednoznačně, já vás fakt neznám, jako jo. Chcete, aby se to realizovalo, nebo ne? Protože pak se mě snažíte dostat na maličkostech, jako který s tím až tak nesouvisejí, protože těžko, jako soukromý změr, může být jako nezisková nemocnice, jo, s tím, nebo nezisková zdravotnický zařízení, vždycky musíme nějaký zdroj příjmu z toho mít. Jestli máme ze zdravotního pojištění, tak ty peníze samozřejmě investujeme, ale už to není zadarmo, jako není to žádná charita, je to prostě za něco, jako. A jestli nějaký peníze zbydou, tak co, jako, tak je nějak investujeme dál, jako. Ale teď už tady jsme si přečetli, tady to, tady ten počet, jako, promiňte, jako, když ho nechcete, to zařízení z těch a těch důvodů, tak mě řekněte proč, já se pokusím na to odpovědět a můžu vám dát 10 návodů. Dělejte si to třeba pak jednou, až vyhrajete volby sami, ono to bude dražší. Já vím, že to nikdo nebude vědět, jako, že to je dražší, jako, protože to už rád nikdo nesleduje. Jako, hlavně, že to je státní zařízení, hlavně, že tam tečou peníze. Jako, vy tímto způsobem ušetříte hromadu milionů za to, že to do toho nemusíte investovat. Fungovat to bude stejně. Nebudete provoz stát tolik. Jako, tak co ještě jako, je potřeba k tomu jako víc? Jako, no. Ano, jsem soukromý, můžu zítra odjet na Bahamy, jako zbytku na Oahu, ale já mám za sebou 20-letou historii, jak na Pravokroupech, tak na Levokroztokách. Tak kdo jiný teda? Jako, jo, máte někoho dalšího jako soukromýho, který by to mohl takhle dělat? Jako, k tomu já se tady můžu zavázat ke všemu, co jsem tady řekl, že to udělám. Tak, já se na to můžu reagovat, pane Matoušku, určitě to není míněno tak, že bychom chtěli nějak podsouvat vám nějaký špatný záměr. To rozhodně ne, já se akorát ptám na v podstatě informace, které jsme dostali my, ne od vás, ale od vedení města, tak tyhle ty informace si potřebujeme doplnit, ověřit. O tom záměru o prodeji pozemku víme my zastupitelé cca 3 týdny. To, že se s vámi jedná, a víme to ještě s těmi daty, že v únoru před půl rokem bylo zadán nějaký vrt, bylo s vámi jednáno, ale my se toho dozvídáme 3 týdny před hlasováním o prodeji poměrně významného pozemku Lipčicí. Takže tyhle ty dotazy chápejte jenom jako zjišťování informací, rozhodně ne jako nějaké podsouvání k něčemu vám, to rozhodně ne. Já bych s vámi teda rozhodně nesouhlasil. Vy tady neděláte, protože na to zkoumí nenáklamné informace. Rok trvala změna územního plánu, kde jasně, když se nepodařilo prostě postavit nemocnici v Kolory, jsme řekli, že musíme najít pro nemocnici jiný pozemek a bude to seřadiště. Rok jsme tady několikrát projednávali změnu územního plánu právě pro tuto akci. A vy řeknete dneska, že odpovíte 3 týdny. To jste zastupitel. Změna územního plánu nikdy nebyla zadána s tím, že bude provedena s tímto konkrétním záměrem. To se podívejte do zadání změny územního plánu sám. Ještě bych korigoval to jednání. Je otázka, jestli jste se hlásil, pane Zahle. Takže prosím. Hlásil pro už. Mnohokrát. Ale spíš možná to navazuje i na otázku, o které z jiného se loví. Jestli ten pozemek pro město není využitelný, když teď budeme, nebo město bude řešit, kde bude nějaká náhrada kulturního domu, nebo všechny politické subjekty ve volbách říkali, nebo slibovali nějakou multifunkční sportovní halu, jestli to není pozemek vhodný právě pro nějaké takové zařízení využitelný pro město. Jenom bych na to rychle odpověděl, nebylo zatím na žádné úrovni města projednáváno, že by na tomto pozemku byl například kulturní dům nebo jiné zařízení, stále právě proto se předělávalo pozemní plán na OVčko, na občanskou vybavenost, aby to bylo možné, protože tento pozemek z hlediska zdravotnického zařízení, domníval se, je průnikem názoru, jo, aby to bylo dosažitelné a v tuto chvíli je to jaksi reálné. O kulturáku nebylo zatím diskutováno, je nedávno, velice nedávno, protože se skončilo jednání s majiteli a
tuto chvíli není ani žádná shoda napříč spektrem politickým, jak by se to mělo řešit. Ještě bych to doplnil, že z hlediska speciálně toho zakládání, pokud by město skladilo nějakou halu nebo něco, tak bude mít vyloženě omezené finanční prostředky, případně nějakou dotaci. A bude to teda velké sousto pro město, ale rozhodně by se asi nepouštělo do zakládání na škváře, tam nebo něco má další větší. Zase nebude muset kupovat pozemek, který bude adekvátní pozemek, bude za 3 miliony, že? Určitě by se nekupoval. Teď ještě, abych byl spravedlivý, hlásil se pan Novák, pak paní Petrová. Já bych chtěl teda něco říct za tu veřejnost. Já bych poděkoval panu Matějovi. Učkejte, kdo kupoval. Hluboce se skláním před jeho záměrem a chutí soukromě investovat do něčeho, kde není zcela jasné, že by mu někdo přispíval. A z řad těch seniorů, bude mi 70, si myslím, že je to první vlaštovka, která sem do Linčic něco takového přináší. Proto bych apeloval tady na všechny zastupitele, aby zvážili, o čem to je, zda je, nebo zda má cenu něco protahovat, když je to zcela jasné, že tato obec to potřebuje. To zařízení je takové, že nechci říct, že tam budu první, ale řada z nás k tomu dospěje, že bez toho zařízení bude možná jednou každý přítěží své rodině. Ještě jednou mi dovolte, abych to poděkoval a vyzval vás jako zastupitele, abyste skutečně hlasovali ve prospěch této věci. Děkuji. Vy se hlásil Anželika Pelešková, potom Anželika Petrová. Já bych nejprve chtěla reagovat na to, co tady předestřel pan doktor, a to, že vlastně nás, řeknu, lidé obvinil z toho, že jsme ten tábor, který jeho zařízení nechce, tak ta otázka nestojí. My se pouze snažíme, jako opoziční zastupitelé, kteří, jak Tereza už tady zmínila, máme poměrně omezený přístup k informacím. Získat maximum informací o vašem záměru. To je jedna věc. Druhá věc souvisí s tím, co Tereza zmínila rovněž, a to je ta investiční komise a strategický plán. Protože investiční komise se má zabývat určitou vizí, plánem investic v nějakém horizontu času. Nemělo by to být jenom horizontu jednoho roku v rámci jednoho rozpočtu, ale mělo by být představa toho, co všechno před městem stojí za investice. A ty investice nejsou vázány jenom na věci, které jsou stávající, ale jsou vázány na, na ten majetek, který město má, který zahrnuje i ten pozemek vedle Seřadiště. Z mého pohledu, i když dejme tomu, je ten pozemek znehodnocený tou navážkou, je svou polohou ten pozemek velmi cenný pro město, protože sousedí s areálem koupaliště, kde se může prostě počítat do budoucna s nějakým rozvojem. Je to klidné místo, na druhou stranu je to místo, jak zmínil Petr Nehasil, které je obklouženo z několika stran poměrně úzkými komunikacemi. Pokud tam bude docházet nějaké návštěvnosti zařízení PDPSky nebo LDNky, tak ta dopravní zátěž pro to okolí bude nějaká. Zatím nevíme jaká. Jo, ale můžeme se domýšlet to, že ti lidé bydlící v těch rodinných domkách okolí toho Seřadiště budou si třeba stěžovat na tu dopravu. Jo, to je jenom prostě jako nástin toho, proč se snažíme získat maximum informací. A určitě to není tak, že to zařízení nechceme, protože jsem to už tady zmínila taky, že si jsme všichni vědomi toho, že my jednou zestárneme, rodiče nám zestárnou. Prostě je to přirozený věk života. A budeme chtít mít možnost o ty rodiče pečovat možno v co nejbližší vzdálenosti od domova, když to nebude doma. Ale to je jenom na vysvětlenou, aby jsme tady nebyli naškáváni z toho, že to nechceme, tak to není. Skutečně ne, věřte nám. Já ještě jsem nedokončila, jestli můžu. A ještě bych se ráda vrátila teda k tomu strategickému plánu, který pan starosta sice říká, že není v zadání strategického plánu, aby prověřoval možnosti, co se Seřadiště. Ale měla by to být přirozená součást strategického plánu. Náplň, protože má se zabývat celým územím města a prověřovat, co město potřebuje, kde eventuálně by bylo vhodné z různých hledisek ty konkrétní věci. Ještě jednou navrhnout.
navrhujte. Já čekám na to, že abyste navrhla. Navrhněte například, že aby se ta otázka, kterou řešíme, vložila. Nebo tak. Já tady nejsem od toho, abych teďka s vámi řešila strategický plán. No. Máte na to svého pořizovatele, bohužel s námi zatím nekomunikoval. Jo? Takže to odbíháme, ale já vám jenom se snažím vysvětlit, co je principem, proč jsme chtěli, aby vznikl strategický plán, aby prověřil, jaké jsou možnosti věcí nemovitostí pozemků ve vlastnictví města. Proto bychom rádi, aby projednávání prodeje pozemků bylo odsunuto až poté, co bude strategický plán skončen. Ale to záleží jako na tom, jakým způsobem bude pracovat na strategického plánu, spolupracovat se zastupiteli s městem až se všemi lidmi tady v Ličicích. Zadali jste strategický plán únoru. Do posud, kdyby si nevyžádal od pana tajemníka na minulém zastupitelstvu, abychom získali nějaký prvotní výstup, tak do posud jste nás neoslovili s tím, že byste měli zájem o to, abychom nějakým způsobem připomínkovali. Paní inženýrko, bod 10 jsme předsunuli za 5, jo? To je strašně. Tak se k němu dostaneme. Ještě by teda poslední poznámka k tomu územnímu plánu a k tomu, co Tereza tady naznačovala, to nekomerční využití. To ve funkčním využití stanoveném územním plánu pro tuto plochu OV není. Tam je napsáno neobchodní. To bych jenom ráda uvedla na pravou míru. Plus je tam spousta dalších možností využití, nejenom pro zdravotnické a sociální využití, ale proto bych byla ráda, aby v případě, až se bude jednat o prodeji pozemku, aby bylo jasně specifikováno, pro jaký účel se ten pozemek prodává. Tak, podíváme se, co je napsané v návrhu usnesení. Na tom může to můžeme jenom větu panu Vitovi, vy jste řekl, že nechcete být vy budou tam nařčen z toho, že jste lévně nakoupil a zase na druhou stranu, aby nechtěl být třeba nařčen z toho, že se mě lévně prodali. Jestli mi rozumíte, že čistě o tohle a aby došlo k nějakému prodeji, tak si myslím, že není jako proti ničemu mít prostě nějaké záruky mezi sebou vzájemně. Já si myslím, že to je hlavní věc tady to jednání. Takže vy chcete být nějakým způsobem kryt, ale my musíme být taky, my odpovídáme za finance tohoto města. Jenom byste asi to nás to vysvětli. Já jsem rozhodně nechtěl nikoho jako bych ukázat. Já bych byl rád, kdybych jako vás do toho myšlenku získal, protože třeba v té dopravní situaci, cokoliv se tam postaví, no to bude ještě sportoviště, tak ta zátěž tam dopravní stejně bude. Jako. Cokoliv se tam posadí, bude třeba i to větší. Proto se dával ten příklad z těch Rostoka Králů, že prostě, když si řekne, že prioritou to město to nemá, to zařízení někde teda postavme, tak když už to dojde do stádia, že to vypadá, že by to mělo projít, tak jsem chtěl jako získat i vás, protože jednou třeba s váma budu spolupracovat jako, a nechci to řešit pak stylem takovým, že ten Matoušek, tomu jsme to nechtěli dát a on to získal jako, a já zase bacha, to jsou ty, takhle to nechci, protože já musím spolupracovat se všema, když jste vás objektama v té městě. Ale my nejsme proti vám, mě mrzí, že ostatní zastupitelé nezajímají detaily, já nevím, jak je to možný, že to vůbec nikdo testě, kdy ty rozhodujeme. Pane Hromano, nemáte slovo. Takže to, mě to překvapuje, že to je nezajímavé. Já jsem to, že možná máme větší starost o finanční. Já jsem tady byl, je to asi rok nebo dva, už teďka si hodinu jsem dostával hromadu otázek od předchozího zastupitelstva, vysvětloval tu situaci. A to tady byli i jiné občani, jako, a tady pán mě podpořil, za což děkuju, ale posledně mě asi dva tady jako se zvedli z občanstva a prostě byli rádi, že něco se tady začíná v této oblasti dělat, jako uběhnou ty roky a stojí to na tomhle. Jako. Já věřím tomu, že ten proces potom, ty stavby bude daleko rychlejší než ten proces celého tohle ty anabáze, protože vždycky bude někdo mít trošku jiný rozličný názor. Já si dovedu představit, kdybych měl ten barák, tak budu trošku nervózní, jako co tam vznikne, jako aby tam nevznikla autodílna nebo pila nebo něco takového. Jako,
zase, když budu v jiným politickém spektru, tak třeba si to budu chtít využít, že bych to chtěl třeba jednou já zrealizovat, abych pak já měl ty plusové body, jako, nebo ba naopak chci to pokazit v opozici. Tak to prostě chodí, ale já jsem prostě podnikatel a já musím rychleji se reagovat jako na ty věci. Jako prostě mám prioritní cíl a když řeknu, kupuju to, tak pak začínám odškrtávat problémy, protože jsem řekl, chci to. Jako. A když vy mě řeknete, chceme to, tak začneme odškrtávat problémy a najdeme jich dalších ještě 50 třeba, který teďka jsme ani nedomysleli, protože se něco objeví dalšího, jako koukneme, tam bude tam mezinárodní telefonní kabel, jako rozumíte, to nebo neví. Ještě než to budeme diskutovat, ale já konstatuju, že se hlásá Uděnka Petrová, pan Tahal a Hada. A dovoluji si vám navrhnout, aby po tomto jsme zredukovali diskuzi, jo, protože je 90%. Já si myslím, že těch 90 minut diskuse je strašně důležitý, protože tady máme pana Matuška a on zřejmě neví, že my nevíme a že někteří tam ty informace získají chtějí a mají o ně zájem. Není to určitě z toho, že by někteří chtěli něco odpovat, ale jsou tady někteří, kteří nevědí, ostatní třeba těch informací mají víc, takže věřím, že pan Matoušek možná dojde k tomu, že to není nic proti němu, třeba z mé strany vůbec ne. Já vítám jakýkoliv prostě záměr, který přinese nějaké další oživení do Lipček a něco, co by mohlo být potřebné. Proto jsem se vlastně ptala, jaký závěr pan Matoušek má, protože jsme tady vlastně měli jenom tenhle doklad. A upřesnili jsme si tady, že vlastně se to bude vyvíjet, že ten záměr není nějak přesný a že se to bude vyvíjet tak, jak se budou vyvíjet případné soudní stavy se zdravotními pojišťovnami nebo jiné. Takže za to moc děkuju za tuhletu informaci. A já teď mám spíše k vedení města, protože určitě diskuse jednou skončí a budeme hlasovat. Tady je docela zajímavá věc v tom usnesení. Tam je jedna ta částka, o které jsme hovořili, s tím, že tam bude věcné břemeno podzemního vedení kanalizace a elektřiny ve prospěch města. To je zatím takové obecné samozřejmě konstatování. A pak je tam další obecné konstatování. V kupní smlouvě bude výslovně upozorněno na geologické složení pozemku a zakotveno přednostní předkupní právo pro město v případě prodeje pozemku. Já se k tomu zeptám vedení města, kdo bude projednávat a schvalovat kupní smlouvu, jakou máte představu, pokud si to hlasujete. Už tam tady ten prodej, rada města, celé to bude projednávat rada města. Děkuji. Prosím taky, kdyby to bylo v zápisu, aby nám byly jasný další postup, protože my se snažíme předejít těm nejasnostem a otazníkům, kterých máme mnoho a snažíme se vždycky získávat informace, aby to nějaké mělo. Anda, já už jsem znám s mou kolegyně Martíkova. Já jsem chtěla říct zase, že jsme před tímto zasedáním dostali spoustu materiálů, které porovnávaly cenu toho pozemku a mě osobně teda to dostatečně stačilo. S vysvětlením pana doktora toho záměru i z té studie, které jsme dostali, mě je jasné, o co jde. V minulém zastupitelství jsem nebyla, podívala jsem se jako veřejnost a moc dobře si pamatuju, jak se tady o tom jednalo a tady většina našich kolegů tady seděla i v minulém volebním období, takže také mě. Takže já se připojuji tady k panu Novákovi, který z veřejnosti řekl přesně to, co jsem chtěla říct já, že tady takové zařízení bude. Velice si toho vážím a bylo by mě velice líto, kdybychom to neodhlasovali, protože každé město, kde je takovéhle zařízení, tak ve významu prostě získává. Mohl bych si že ten pozemek prodávají pod cenou nebo za nějak výrazně nízkou cenu, protože já jsem ho prodávala městu v roce 2002. Já jsem si ty smlouvy vyhledala a zjistila jsem, že ten v podstatě ten pozemek městu prodávala
za 27,94, takže v podstatě v dnešním dní za metr čtvereční město získává 11. násobek toho, za co si ho před 13 lety kupovalo. Takže nemusí mít zastupitelé jaksi obavu, že ho prodávají cenou rozhodně neprodávají, to rozhodně Láška, Cihelny, v podstatě Letitá. A i já si také vážím vašeho záměru. Děkuji. Takže já jsem ukončil diskuzi, když dovolíte, ale vzal jsem se, abych si neprotiřečil. Řekněte nám to, pane bývalý starosto, jednou krátkou profesi. Velice krátce, dovolte, abych se představil. Nejsem sice liptickým občanem, ale jsem starosta Prahy 12 na Penzi, který obývá tedy v létě i v tom místové moditost. Já si vážím jedné věci, že teda někdo přišel s obecně prospěšným zájmem někde něco udělat, učinit za okolností, které nejsou zrovna příznivé. Proto souhlasím tady s panem doktorem, který teda jaksi vyjádřil poděkování a bych se rád k tomu připojil. Já bych se k tomu rád připojil. A přeji všem zastupitelům, aby jako rozumně, já jako vím jako starosta, že tohle to není konec. Je nějaký záměr. Bude se schvalovat stavba, bude se schvalovat řada jiných věcí kolem toho. A tady je to je začátek. A nenechte si ujet vám. Děkuji vám za pozornost. Děkuji. Učtu vám usnesení 1.5.2015. Já se proti usnesení, a to, že zastupitelstvo města ukládá finančnímu výboru města, aby projednal záměr na prodeje pozemku 1533, tuším, že to je ve společnosti HG. To je celé vzduchy. Jako dopředu nebo předčím, předtím hlasování? Ne. To dneska na vlasu. Tak, no, no, tak, to je pozdí. Takže, ne, že je to ten náš. Zastupitelstvo města, aby projednalo záměr prodeje pozemku číslo 1153 společnosti AG. Takže máme dneska tady dvě usnesení, návrhy, návrh a protinávrh, ale já jsem ho nestačil ještě přečíst, čili já přečtu nejvíc usnesení, pak bude váš návrh a možná i bude třetí návrh. Já mám protinávrh ještě jeden. Jo, ale ještě nebyl známý ten návrh, takže návrh zní, my už známe protinávrh, ale návrh zní. Zastupitelstvo města souhlasí s prodejem pozemku číslo, parcelní číslo 1153 K. Ulivčice nad Vltavou o výměře 3998 m2 firmě RHG společnost ručení omezený Tiché údolí 376 Rostoky za kupní cenu ve výši 1 200 000 Kč českých za současného uzavření věcného břemene podzemního vedení kanalizace a elektřiny na prospěch města. V kupní smlouvě bude výslovně upozorněno na geologické složení pozemku a zakotveno přednostní předkupní právo pro město v případě nabije pozemku. Tak, to je další návrh, tady je protinávrh, první, prosím. Já mám protinávrh, který je nějakou delší, než to bylo zatím přečteno, nicméně vám přednesu. Zastupitelstvo města souhlasí s odložením projednání návrhu prodeje pozemku parcelní číslo 1153 v katastrálním území Lučice nad Vltavou společnosti RHG SPO do doby zpracování strategického plánu města a do zpracování návrhu podmínek, které budou součástí kupní smlouvy, a proto ukládá radě města. Za prvé, do termínu dokončení strategického plánu připravit návrh podmínek, které budou součástí kupní smlouvy a budou obsahovat mimo jiné ustanovení o závazném využití stavby, pro jejíž realizaci se pozemek prodává, o právu zpětného odkupu pozemku za původní prodejní cenu v případě, že stavba nebude v daném účelu zkolaudována do 5 let od vydání stavebního povolení a do 8 let od zápisu vkladu o převodu pozemku na katastru nemovitostí a o předkupním právu v případě prodeje dokončené stavby jinému pozemku jinému vlastníkovi.
poskytnutí zázemí v novém objektu pro pečovatelskou službu města, případně s městem na jejím provozu participovat po dobu minimálně 10 let vyspolovacího zařízení a o zajištění alespoň 1/3 kapacity zařízení pro potřebu obyvatel Lipčin. Za druhé, připravit návrh podmínek města pro územní řízení, které budou zahrnovat i požadavek posouzení kapacity přístupových komunikací a dopravní zátěže vyvolané provozem zařízení. Podmínky pro územní řízení budou podléhat schválení zastupitelstva. Tak, slyšeli jsme druhý protinávrh. Podle jednacího řádu budeme hlasovat o druhém protinávrhu, potom o prvním protinávrhu a poté eventuálně o návrhu. Takže kdo je pro přijetí příslušného druhého protinávrhu, tak jak nám paní inženýrka Pelešková přednesla. Kdo je pro? 6. Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kdo se zdržel? Druhý protinávrh zněl, aby celá záležitost bod byl projednán ve finančním výboru. Kdo je pro přijetí tohoto prvního protinávrhu? 6. Kdo je proti? Kdo se zdržel? Počkejte, tak 8 nebo 9. Proti je. Takže hlasujeme pořádně. Proti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Proti 7. A zdržel se? To si zapíšu, pardon. Zdržel. 2. A ještě ten druhý. A návrh zní tedy. Zastupitelstvo města souhlasí s prodejem pozemku parcely číslo 1153 KU Lipčice v Dotavově v míře 3998 m2 firmě RHG společnost s ručením omezeným Tiché údolí 376 Roztoky za kupní cenu ve výši 1 200 000 Kč českých za současné uzavření věcného břemene podzemního vedení kanalizace a elektřiny ve prospěch města. Kupní smlouvě bude výslovně upozorněno na geologické složení pozemku a zakotveno přednostní předkupní právo pro město v případě prodeje pozemku. Kdo je pro přijetí tohoto návrhu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 4, 9. Kdo je proti? Zdržel se? 6. Takže já vám děkuji a doufám, že se mě to podaří všechno tak, jak jsem tady nasliboval a že přesvědčím i vás tady, že to bude dobře. Můžete si poskytnout. Naschledanou. Jste si Pane, ještě technicky, jak poprosím ty navrhovatele, aby se svěděli to posunutí na to. Skončí. Děkuji. My v podstatě nemusíte jít na to, co se nemusíte jít na to, co se Takže jsme si trošku odpočinuli při této diskuzi, nicméně program byl bohatý.